Dobrý večer, dámy a pánové. Dneska je 21. února 2022 a mým dnešním hostem je Petr Bílý. Já tě vítám, Petře, ahoj. Ahoj, Ivana, já zdravím diváky, dobrý večer. My jsme dneska byli na krajském úřadě Moravskoslezského kraje. Ano. A vlastně udělali jsme něco, o čem teď budeme hovořit. Dalo by se tak říct. Zákonný krok, jo, protože křičet na demonstracích zřejmě k ničemu nevede, protože tam vždycky může dojít k tomu násilí a k tomu, že tam jsou ti provokatéři ze strany policistů a tak dále. Takže je to v tvé režii, Peťo, povídej. Povídat. Vytvořil jsem nějaký dokument, nebo já jsem vlastně z 95% nebo 90% autor toho dokumentu. Vytvořil jsem to pro lidi. Není to jenom v rámci vlastně věcí, které teď momentálně jako řeší třeba KTV nebo těchto problémů, co se nás týká v rámci těch trestních oznámení. Je to dokument pro občany, který ukazuje nějakou cestu, jak můžou řešit své problémy. Jo, jedná se to i ohledně energetické krizi. Uvidíme, bude válka, možná bude potravinová krize, bude bankovní krize. Jo, mrazí účty v Kanadě. Nevíme, co nás čeká, co bude a co nebude. Jo, tohle to jsou vlastně výtažky zákonů nebo určitých ustanovení, které těm občanům by měli znát a měli by vědět, jak něco funguje a jak nefunguje. Měli by si to jakoby naučit, pročíst si to a vlastně zjistit ty svoje práva. Na základě toho, když oni si to pročtou, ti lidé zjistí vlastně, že můžou nebo že by měli navštívit toho starostu, nejenom v rámci těch našich trestních oznámení, co jsme podali, ale i v rámci vlastně energetických krizí. Mnoho lidí mi píše, jak z toho ven, jo, že prostě mají problémy s platbama, s účtama, ohledně elektřiny. Nic jednoduššího není, než jít opravdu za tím starostou a na ten krajský úřad. Jo, protože oni mají určité páky, určité věci, jakým způsobem můžou vlastně těm občanům pomoct a měli by pomoct. Protože jestli je velký zájem občanů něco řešit, jo, tak jsou to právě ten starosta a tyhle tyto úřady, kteří to mají řešit, protože oni mají jednat o zájmu občanů, jo, a je to vlastně ta nejbližší naše instance, na kterou se můžeme my obrátit jako občan. Jo, tak a my potřebujeme vlastně cíl toho všeho je, aby ten starosta opravdu skutečně začal hájit zájmy těch občanů. Jo? Staral se řádně o svěřený majetek obce a hájil nějaké ústavní zřízení nebo obranný schopnost České republiky. Hájil zájmy nebo hájil svěřený majetek. Máme tady příklad třeba z Havířova. Pan primátor se rozhodl tady vyřešit nějak teplo do budoucna, vytvářeli nějakou smlouvu, lidé nemají náhled do té smlouvy, jsou tam utajené věci, jo, dle mých zjištěných informací, má tady vyrůst nějakých 18 komínů, by mělo vyrůst ve městě, jo, kdy ten dotyčný, nebo ta firma, jo, si prostě určí, bude to tady a prostě město změní územní plán a veškeré věci, jo, což vlastně určuje si soukromý subjekt, si určuje, kde co bude. Jo, a tohle toto občany by mělo zajímat. Nemyslím to jenom čistě Havířova, myslím občany všeobecně. Něco se děje, něco se vymyslí, občany o tom zaprvé neví, nebo ví jenom okrajově, ale nic neřeší. Pak přijde složenka, zjistí, že za teplo platí dvakrát víc, zjistí, že za elektřinu platí dvakrát víc, jo, za stočné platí dvakrát víc a jenom prostě zůstane u těch řečí. Všichni nadávají, všichni něco chcou, ale prostě neví. Jo? Základ je, aby prostě šli za těma svými zastupiteli a řešili to s nima. Jo? A zastupitelé zase z druhé strany by měli vzít a měli by s těma občany komunikovat. Jo? Já jsem jim zaslal e-mail, jak říkám, ozvali se mi 4 zastupitele. Jo? Zbytek nekomunikuje. Havířově. Jo? Mm-hmm. Podal jsem nějaký podnět na krajský úřad, opět 2 týdny, závažná situace, nikoho nezajímá a nikdo neřeší. Pane Bílý, kde jste na to přišel, co to je, jo? Pojďte nám to vysvětlit. Nikdo nekomunikuje, jo? Takže tady ta státní správa prostě nefunguje. Tak, jak by měla fungovat, nefunguje. Jo?
Nedávno o tom mluvil Pavel Kamas, který byl hostem KTV, že v Rakousku vlastně i v těch malých vesnicích dochází k tomu, že tam prostě každodenně chodí ti občané dělat to, že činí ten zákonný tlak na toho starostu. Třeba i v těch malých vesnicích. Jo, že opravdu říkal, že tam chodí 700-900 lidí dennodenně orodovat, aby ten starosta, se omlouvám, aby ten starosta prostě pro ně spravoval vše co nejlépe. Jo, takže můžeš to posunout, tady tenhle dokument. Jo, takže... To tak pro začátek. Jo, tady máme ten vlastně proč. Proč to máme dělat. Jo, všichni křičí na náměstích, řinčí tam různýma, já nevím, jo, pokličkama, klackama a tak dále, do něčeho bouchají. Lidi si musí uvědomit, že jsou opravdu zdrojem veškeré státní moci. Jo, že opravdu ti lidi určují vlastně běh toho národa a té politiky, jakým směrem jde. Nejde tu jenom o volby, ale jde tu právě o to, že ti lidi mají jít za tím starostou a s tím starostou komunikovat. Volbám v rámci komunálních voleb chodí minimálně procent lidí, jo, protože už nevěří tomu. Kdyby si tam zašli za těma lidma a zjistili, jak se věci mají, tak by možná zjistili, koho volit mají a koho ne. Jo, já to vidím třeba z mojí zkušenosti, zase třeba opět z Havířova, z opozice 4 lidi se se mnou baví, zbytek, jo, prostě nezájem. Nevidí, neslyší, nechcou vidět, nechcou slyšet. Jo, je to v pořádku? Není to v pořádku. Jo, položit si otázky, kdo jsem. Vycházíme z definice občanství, jo, a tam je dané, že prostě občan má nejenom povinnost, prostě nemá jenom práva, to, co mu zajišťuje ústava a listina základních práv, ale má samozřejmě i povinnost vůči státu. A to je povinnost zavazek k obraně a určitých funkcí dodržování. A jestli to posuneš přesně, dodržování právních předpisů státu i mimo území. Jo, jde o to, že opravdu ten člověk, který má tady, nebo občan, který má české občanství, tak je prostě povinný hájit zájmy toho státu, jo, a řešit. Má povinnosti. Jo, a jedna z povinností je, že když vidím, že něco je špatně, tak to mám prostě jít řešit na ten úřad. Jo, buď to ano, na policii, pokud vidím, že byl spáchán trestný čin, pokud to bude v kompetenci úřadu nebo v rámci krizového řízení nastane nějaká krizová situace, jo, má to jít řešit na ten úřad tomu nejbližšímu veliteli krizového štábu. Jo, což je právě ten starosta a tak dále, postupem hierarchie. Jaké kroky máme udělat jako my občané? To je úplně jedno, jestli to je v rámci toho, že policie odkládá nějaké spisy, nešetří, nebo zdali, jo, je něco v pořádku nebo není. Jde o celkově. Přijde nějaká energetická krize, jo, nebo něco, mám tady skupinu třeba 200-300 občanů ve městě, dotklo se jí prostě takzvaný ten Green Deal, jo, prostě, že budou platit daleko víc, mají jít za tím starostou a říct, pane starosto, mi to zvedlo tolik a tolik náklady, jo, řeš ten problém. Jo, Green Deal není ta cesta. Jo, my občané stradáme a ty se prostě starej. Jo, tam to prostě má dané, prostě ti lidi musí chtít a jít za tím prostě starostou a chtít to po něm. Jo? V rámci toho krizového zákona právě jde o aktivaci bezpečnosti, aktivaci zákona o bezpečnosti republiky. Jestli to sjedeš dál, jo, ať už to tam... Další stránku, jo, chceš zrovna? Další stránku, jo. O tom dál budu hovořit. Tak zjistit, jak starosta informoval občany. Máme tady krizovou situaci. Jedná se o krizovou situaci ohledně ohrožení státu. Prosím tě, můžu ještě, než začneš, ano, k tomu, jak jsi říkal, že občané se musí zajímat. Je to přesně o tom, co řekl nedávno Radek Novotný, Pravda o vodě, když jsem se ho zeptal a líbilo se mi, jak na to reagoval, jestli mu to nepřijde jako boj s větrnými mlýny. A on řekl, žádné větrné mlýny nepodepsali nikdy žádnou smlouvu. Přesně žádný tak. Větrný mlýn nikdy nešel proti lidem. Jsou to jenom lidé, vesměs je to malá skupinka darebáků, kteří jdou proti tomu zbytku. Jo? Takže
Z toho důvodu ty říkáš, že by se lidé měli zajímat, já souhlasím. V prvé řadě by měli vědět teda znalost nějakou těch zákonů, aspoň letmo, aby věděli, o čem to je. No a tak dál. Takže pokračuj, já se ti omlouvám, že jsem ti do toho vstoupil. Radek Novotný opravdu jede výbornou práci, jo, co se tady týče těchto věcí, jo, petic a vlastně kterým směrem to směřuje. Je to vždycky o těch lidech. Jo? Jestli ti lidé budou chtít těch peněženkách, aby jim zůstávalo už vůbec nic, jo? Anebo budou chtít, aby prostě v těch peněženkách něco zůstalo a měli se dobře. Jo? Všichni si stěžují, jak to je špatně. Jo? Všichni to píšou na Facebooku, baví se v hospodách, ale nikdo už neřeší tu cestu. Jo? Ta cesta opravdu tady je. Radek Novotný nám to může pěkně ukázat, že opravdu ta cesta, když se chce a lidi se semknou, se píšou petice, tak opravdu dokážou jo, i tu smlouvu, která by byla nevýhodná pro ně, jo, takže se dá prostě změnit, jo, a dá se to řešit v rámci zájmu těch občanů. No, a tady Radek Novotný, já se tě omlouvám, Radek Novotný vyhrál několik soudů za ty roky a KTV bude mít tu čest o tom informovat, takže jsem s ním domluven, jen co bude mít chvilku, tak všechny ty vyhrané soudy prostě v jednom pořadu zveřejníme. No a vlastně ty kroky, zjistit, jak starosta informoval občany, to jsou ty věci vlastně, které zveřejňuji a psal jsem. Psal jsem vlastně svému primátorovi, řekl jsem mu o nějaké krizi, jo, která tady je, ohledně odstraňování demokratického základu ve společnosti a ohledně toho, že jsou utajované smlouvy, které podepsala Česká republika. Nikdo neví, proč takhle je. Můžeme si jenom domyšlet a zdat se nám minister Válek říká něco, říká A, půl roku zpátky, teď dělá úplně B, jako kdyby byl vyměněný ten člověk, jo, když se dostal k moci. Zjistil, co v těch začerněných smlouvách je? Jo, občané to neví. Jo. Není tam narušena nějaká svrchovanost státu, nějaké prostě závazky vůči nějaké společnosti, že prostě lidé by přišli o spoustu majetku, peněz, nikdo neví. Jo? A to jsou prostě důležité věci. Jo? Takže zjistit, jak ten starosta, když já mu ty informace jsem podal, on je povinný podle krizového zákona to informovat o této krizi občany a zjišťovat, zdali opravdu to, co jsem mu tam napsal, se zakládá na nějaké skutečnosti nebo ne. Jo, a má s těma občany komunikovat. Nebo ta energetická krize. Občan přijde, řekne, je tady problém, nejsem schopen vyjít z měsíce na měsíc, protože se mi zvedly neskutečně zálohy na elektřinu. A on má informovat o tom občany. Děje se to všude, opravdu, kolik tu mám těch občanů s tou energetickou krizi. Jo, týká se to jednoho člověka, nebo to se týká půlku obyvatel v mém městě. Jo, a když zjistí, že to je ta půlka obyvatel, tak nastala ta krize. A oni má řešit, jo, zjistit, zdali starosta opravdu informuje, jo, a jaké důkazy k tomu shromažďuje, kolik tam máme lidí, jo, jak je to velké množství a tak dále. Jo. Takže tohle toto. Další bod, zjistit, zda starosta informoval hejtmana. Zase vycházíme z krizové situace. Starosta malé obce má informovat primátora obce s rozšířenou působností. Jo? Tento má zase informovat hejtmana o dané situaci, jaká se tu děje. Samozřejmě hejtman to bere v rámci kraje, zdali tolik občanů je třeba v nějaké té krizi, nejen té energetické nebo v něčem. Jo? A hejtman má informovat dál. Jo? Jestli to všechno nasvědčuje k tomu, že tady byla diskriminace milionů osob, jak řekl pan senátor, jo? A veřejně se jim omluvil, my jsme na to poukazovali, my jsme na to podali trestní oznámení, nikdo to neřešil a pak přijde pan senátor a omluví se milionům lidí. Je to velká krize, která tu nastala, ty osoby tam sedí do dneška, které ji vytvořili. O této krizi vlastně informujeme a nic se neděje. To je ten důvod vlastně, proč jsme šli odvolat i pana hejtmana Vondráka dneska, protože jsme na to upozorňovali. Zprvu nereagoval, pak jsme mu říkali, co vlastně má dělat. Učili jsme ho to, až to poslal na ty místa, kde se to vlastně poslat mělo. Jo, a v tom se budou pokračovat a pokračujeme další kroky. Jo, takže to je to, co má udělat ten starosta, aby si lidi uvědomili, jo, nějakou tu hierarchii, jak to funguje.
pokud máme, jo, to je aktivace vlastně toho zákona o bezpečnosti České republiky, jo, z kterého vlastně vycházíme článek 7, jo, pokud je bezprostředně ohrožena svrchovanost státu, co jsou ty začerněné smlouvy, jo, lidé nemají ponětí, k čemu se zavazali, zkoušela to i poslankyně Maříková, jo, zjistit tady ty smlouvy, bylo jí to odmítnuté. Jo, poslankyně nemá právo, ani nedokázali umožnit, aby věděla, k čemu se Česká republika zavazala. Jo, na to, když to vezmu na sebe jako běžného občana. To je velký problém. Jo, jestli někdo v tom nevidí problém, jo, tak jsme někde špatně. Jo, dle mě to je obrovský problém. Každý občan by měl mít právo vidět veškeré smlouvy, které stát podepíše. Jo, protože pokud tam jsou něco začerněné, tak se tam skrývá něco, co není v zájmu těch občanů toho národa. Jo, takže to je jedna věc, vlastně to naplnění toho článku 7 a odstranění demokratických základů. Příklady, jestli to najdeš na to, z poslední doby pan Okamura, jak vystupoval v rámci pandemického zákona, byl přerušen, jo, a aniž by mu bylo vracené slovo, jo, tak prostě bylo hlasování. Jo. Zmiňoval to jak pan Okamura, paní Schillerová, porušen jednací řád, jo, poslanci jsou vlastně, skladají slib při svém vzniku mandátu, ten mandát porušili. Porušili prostě jednací řád, jo, což je zákon. A jede se vesele dál. Při porušení slibu, jo, zaniká mandát, mají přijít nástupníci. Zase nic se neděje. Jo, je to ohrožení demokracie? Ano, je to ohrožení demokracie. Dokonce pan Okamura sám hovořil, že to je demokratický půjč. Jo? Takže ty naše takzvané dle hejtru bláboli se zakladají opravdu na skutečnosti, které jsou. Jo? Což samozřejmě říká samo sobě pandemický zákon, který nás bude omezovat neskutečným způsobem, jo? Až to bude podepsané prezidentem. Ale to, až na to přijde, a jak hovořím s lidma, kteří tomu nevěří, tak až přijdou ty SMSky a budou někam umístěni, tak potom možná se jim otevřou oči. Jo? Dál vlastně k tomu odstraňování demokratického základu máme vlastně ty vyhlášky ministerstva vnitra zdravotnictví, jo, které nejvyšší správní soud v uvozovkách zrušil, jo, ale on je nezrušil, on jenom posunul platnost, dal návrh na změnu. Ministerstvo zdravotnictví dělalo kontrol C, kontrol V a doplnilo jeden odstavec a pokračovalo se dál. Jo? Až vlastně jeden z posledních vlastně rozhodnutí, kdy soudce Petr Mikeš vlastně uvedl, že ty opatření nemají nutit občany přímo k očkování, jo? Což je to naše vydírání. Jo? Všichni o tom mluví, všichni to ví, jo? Ale když napíšete trestní oznámení nebo se odvoláte k státnímu zástupci, zas nikdo nic nevidí, nikdo nic neslyší. Jo, takže demokratický základ ve společnosti nevím, jak je. Jo, já si ho představuju třeba úplně jinak. Jo, a samozřejmě s tímto vlastně rozhodnutím mám teď jeden problém. Jo, pokud je řečeno, že je něco nezákonné, tak má platit hned. A ne, že tu nezákonnou věc nechám po dobu dalších 7 dní, jo, aby prostě platila. Prostě mi to přijde absolutní, aby někdo něco řekl, že prostě 7 dní má platit nezákonného, to je to samé, jako kdyby řekl, zjistil jsem, že vykradání banky je nezákonné, ale ještě 7 dní to můžete dělat a ten 8. den už vás zavřu. Jo? To je prostě špatně. Jo? To... Jo, k tomu ještě dále. Souhlasím s tebou. Chceš tam další stránku, jo? Jo, dej tam další stránku, jo. No a ten poslední bod je vlastně to nešetření těch oznámení občanů. To uvidíme, jak se teď dostaneme do toho spisu, k té diskriminaci. Jo, jak jsem říkal už dneska, během týdne by to snad mohlo už tady být na obvodním oddělení v Havířově, takže budeme nahlížet do toho spisu. Po velkých peripetích opravdu už na policejním prezidiu došli k názoru, že máme právo teda nahlídnout do spisu. Jo, což pan Kovalský uvedl, jo, nahrávku samozřejmě máme nahranou. Jo, té věci, pokud občan něco oznámí, jo, jsou to všeobecné informace, jo, neberu teď, že mám nějaké povolání, že bych něco prozrazoval, ale pokud jako občan
řeknu, že se děje nějaká nekalost, jo, tak první věc, kterou bych já žádal po policii, je to, že se mě někdo na to zeptá aspoň. Jo, neberu to, že nahlasím, tam je nějaká paní spoutaná u sloupu, jo, a někdo do ní kope a policie řekne, jo, děkuji, že jste nám to řekli, za 30 dní to uloží, nebo a napíše vám, zeptejte se soudu, jestli opravdu došlo k něčemu, pak to budeme řešit. Jo. To prostě je špatně, jo, dle mě jako občana. To je přesně to, co já chci po panu Kavalském, a pan Kavalský teďka udělal jako takovou věc, že ti poslal ten spis do Havířova, abys mohl nahlédnout sám, protože se nechce s mou osobou potkat, my to moc dobře víme, z těch nahrávek, které máme, a on se tomu stejně nevyhne, protože tady je plno trestních oznámení v souvislosti s nezákonným nouzovým stavem, který, to se jinak pojmenovat nedá. Zametlo policejní prezidium pod koberec. Protože kdyby to šlo tou zákonnou cestou, jak jsme se bavili, tak by to muselo být, tam jsou jasné paragrafy, co se stalo a tak dál. Oni vzali jenom papír podle advokátních kanceláří, já se budu opakovat, ale na tom se shodli právníci napříč celou Českou republikou. Tak, jak to dělají oni, tak to znamená, že vemou jenom papír, na to napíšou nějakou odpověď a to je všechno, co udělali. A oni nemusí ani šetřit, jo? Oni se rozhodli, že to prostě se nestalo, napíšu to na ten papír a toho člověka o tom prostě budou informovat. My se za panem Kavalským chystáme, samozřejmě bude tam plno lidí, kteří vlastně podali trestní oznámení na nezákonný nouzový stav. Může jich být velice hodně, takže já doufám, že pan Kavalský bude natolik chlap i s panem Adamčíkem a panem Šmejdou, říkám to správně, Šmejdou, který tam taky je podepsaný několikrát, a vyjdou ven, protože tolik lidí by se k ním asi nahoru na tu recepci nevešlo. Jo? Není to akce KTV, tohle si způsobilo policejní prezidium samo svou nečinností a vlastně zneužívání pravomoci. Jo? Uvidíme, co z toho bude. Poslali jsme to Ivana ještě na vrchní statní, tak uvidíme, co se vám ozve z vrchního statního zastupitelství. Pan Kavalský sám říkal do telefonu, že už asi něco budou dělat, tak nevím. Jo, pan Kavalský si to četl na mém profilu, takže je v obraze. Co je zvláštní, že ti policisté jsou natolik vytížení, ale mají neustále čas číst tvůj profil, sledovat všechny videa KTV a tak dál. To je neuvěřitelné, jo? Včetně těch, kteří to komentují z falešných profilů, třeba i dneska. Jo? Tak, pokračujeme dál. Pokračujeme. Co žádám po starostovi obce, zákon krizové řízení a proč? Musíme se trošku naučit, co je vlastně zákon o krizovém řízení. Je to vlastně hierarchie vojenského velení, jo, že prostě máme obec s rozšířenou působností a jejich ty pravomoce. Jo, máme hejtmana, vládu a tak dále. Jo, tady se pozastaví nad paragrafem 3 stav nebezpečí. Stav nebezpečí se dá jako bezodkladně opatření, může vyhlásit, jsou-li ohroženy životy, zdraví nebo majetek. Sami vidíme teďko, dneska jsem zveřejnil, co vlastně zase státní zastupitelství uvedlo trestnímu oznámení na povinnou vyhlášku. Zabývalo se tam vesměs prostě vyjádřením pana Hořejšího jenom s tím, co pracuje vláda. Další nějaké informace buď uvedlo, že jsou dezinformace, jo, a dalšími odborníky se vůbec nezabývalo. Nezabývalo se, jak uvedl, mám pocit, že to byl pan Blatný, že do statistik se uvádí i osoby úmrtí z autonehod. Jo, takže vychází tam z nějakých čísel, ale ty čísla samé o sobě nejsou vlastně ani podložené nějakým způsobem. Jo. Jsou tu prostě i minister nám řekl, že jsou falešné ty čísla, jo, ale státní zastupitelství s tím pracuje, jo, takže je tu důvodná obava, že opravdu jsou ohroženy životy a zdraví v rámci toho očkování. Tak jak Sukol, myslím, nebo kdo to byl, nedoporučil, jo, dětem, jo, očkování od 12 let, jo, třetí dávkou pan Válek doporučil, takže opravdu, je tady stav nebezpečí, nebo není, když aj dokonce nějaký útvar pro ochranu, jo, veřejného zdraví tady nám řekne, že prostě se něco nemá dělat, jo, a pan minister řekne ne očkovat, jo, takže dle mého názoru naprosto naplněný stav nebezpečí a hejtman, jelikož tento stav může vyhlásit na vlastně
na tom místě toho kraje, jo, tak proč nekoná? Jo, má ty informace, ví o tom, dokonce 6.12. mám pocit na krizovém štábu krajská hygiena říkala, že vlastně očkovat těhotné, doporučila to, jo, potom vlastně se říkalo, že jo, ne, zjistilo se, že to putuje různě v krvi a tak dále, že se to dostane k plodu, jestli to je opravdu bezpečné, není to bezpečné, pan hejtman to prostě vezme, jenom prostě ano, beru na vědomí. Jo? Nekoná. Někdo něco řekne takového, já bych chtěl slyšet ty odpovědi, z čeho vycházíte, proč to tak je a tak dále. Nic. Prostě beru na vědomí, jedeme dál. Jo? Nějaké zdraví, na jednu stranku se o to zajímáme, na druhou stranku ne. Jo? Takže to je stav nebezpečí, jestli to dáš dál, Ivane. Orgány kraje. Jo, takže to je to, co vlastně hejtman řídí, kontroluje přípravné opatření v rámci té krizové činnosti. To je to, co jsme vlastně dělali my. Dávali jsme mu tu žádost o vyhlášení ohrožení. To je to, co pan hejtman zpočátku nechtěl řešit, pak to teda dal na krizový štáb, pak dlouho zase nic, pak jsme ho ptali se, co a jak, a nakonec to poslal na úřad vlády. Jo, já bych tomu ještě dodal, že vlastně v době, kdy jsme tam byli, tak na nás přišla kriminální policie České republiky. To mě taky zajímalo, kdo ji povolal. My potom samozřejmě jdeme. A kriminální policie přišla tehdy na krajský úřad řešit s náma roušky, respirátory. Je neuvěřitelné tohle, jak někdo může prostě povolat kriminálku z Ostravy. Asi tam nejsou žádné vraždy, nemají co vyšetřovat, tak přišli vyšetřovat Smetanu, Hlasenského, já nevím, kdo tam ještě s náma všechno byl, z KTV. Přišla na nás kriminální policie a ten den zasedal vlastně krizový štáb a napadají mě jenom dva lidé. Ivo Vondrák, otazník, nebo pan policejní, teď mi pomoz. Krajský, myslíš? Krajský, jo. Kužel, mám pocit? Kužel, nebo pan Kužel, jo? Jako jo, nenapadá je... mě nikdo jiný, kdo by mohl kriminálku z Ostravy povolat na Smetanu s Hlasenským, s KTV a s těma lidma, kteří tam byli, aby kontrolovali respirátory. A máme to zaznamenáno ve videu, je to prostě to... To nejde stupit. To je to, co ten hejtman má dělat, on to má řídit a kontrolovat. No samozřejmě vede krizový štáb, bylo to na krizovém štábu, zjistil, že ty skutečnosti, co tam jsou uvedené, mu jakoby nepřísluší do kompetencí, jo, a má to vlastně řešit úřad vlády a rozhodovat o tom poslanecká sněmovna. V té době už pan Vondrák byl poslancem, jestli se nepletu, jo, byl poslancem, to znamená, on moc dobře věděl, jako poslanec o těchto věcech rozhoduje, jo, takže já nevím, kde se všude všechno zadrhlo. Jo, samozřejmě on to měl vzít a začít řešit hned jako hejtman. Jo, zjišťovat, jaké tam jsou skutečnosti. Nakonec to, co jsme tam uváděli o diskriminaci, dneska se senátoři o tom jo, se omlouvají. Politici se omlouvají. Jo, a v té době nic nefungovalo. Jo, měli to vědět. Jo. Takže jo, má řídit, kontrolovat, řídit směrem nahoru, to je to, co udělal, je to poslal na ten úřad vlády a kontrolovat přípravná opatření, to znamená zjišťovat ty stavy, jo, někdo mu dá nějaké informace, on zjistí, aha, tohle toto musíme udělat, informuju o tom právě starostu obce s rozšířenou působností, ten zase má informovat starostu, jo, pod malé obce, která pod něho spadá, a tak dále, jo. To je to, co jsem chtěl po panu primátorovi Bělicovi, že má řídit a kontrolovat přípravné opatření, to znamená, já jsem ho podal. Vesměs to samé, co pan Vondrák poslal na úřad vlády, jo, jenom jsem to rozšířil. Pan primátor mi na to řekl, že se s tím nestotožňuje, ale to není věc politická, to je věc, kdy on jako velitel krizového štábu má zjistit tyto skutečnosti, co tam jsou napsané, přečíst si to, a na základě toho, co tam píše, má vidět, že to směřuje někam nahoru a on to nemůže prostě hodit do koše, jo? Že se s tím nestotožňuje. Má o tom tím, že řídí, tak směrem dolů i nahoru, má informovat právě pana hejtmana.
Jo? Neodpustil jsem si, tady potvrzuje divák, jo, jo, viděl jsem to, kriminálka na roušky. Já jsem to viděl. Jo, takže prostě my se budeme ptát, kdo tam tu kriminálku, já pochybuji o tom, že kriminálka v Ostravě nemá co na práci, jen tak jde kolem prostě a kontroluje smetanu s Hlásenským a s ostatníma lidma. Tak, máme další stránku. Další stránka, samozřejmě ten starosta zřizuje a řídí bezpečnostní radu obce. Jo? Bezpečnostní rada obce, tam jsou hasiči, vedení policie, většinou z územního odboru a tak dále. Jo? To znamená, jestli já jsem tam uváděl, že byly podané trestní oznámení, že se to ukládá, to vedení územního odboru o tom ví. Jo? On to má, je informovat tu policii, on spolupracuje s policií, jo? S hasičem a dalšíma, no, co řídí tu infrastrukturu a to IZS, to znamená, oni se k tomu taky musí vyjádřit, jo, zdali to tak je nebo není. Jo, a děje se to, neinformoval, můj primátor neinformoval vůbec nikoho. Jo, víme, co se tam děje, víme, jak ty moje, to moje podání prostě v jakém je stylu řešeno, když mám mi odpovědět jako velitel krizového štábu, odpoví mi referent krizového řízení, jo? Že ho pověří. My jsme tam přece spolu byli před Vánocema, Petře, v Havířově, a dozvěděli jsme se, že tam nikdo nic neřídí a ten, co to měl řídit, byl do konce roku vlastně na dovolené. No, pan primátor tam byl, ale nechtěl s náma hovořit. Jo? To jsme no, pan primátor teďka má asi starost, protože jsem dneska četl, že policie konala v jeho případě velice rychle, protože mu někdo vykradl z pracovny dvě televize. A myslím, jo, že za dva dny chytli toho pachatele, mám pocit. Za dva dny chytli pachatele. Tak by mě zajímalo, co se ještě z té kanceláře ztratilo. No, jenom nevidíme, tak nevíme. No. Jo, takže jo, tady tohle toto, samozřejmě referent, máme i nahrávku, který nám uvedl prostě, že dostal papír z vrchu, podepíš, tady to podepíš a pošli, jo, takže dějou se tam praktiky, které pro mě jsou prostě neslučitelné s demokratickým základem vlastně, jo, to je všechno, ten stav ohrožení naplněný, jo. Souhlasím s tebou, můžu to potvrdit, slyšel jsem to, nahrávku máme. Jo. Jo, takže teď se zase ozvou hejtři, že okamžitě ji zveřejněte, zkuste si to v České televizi, jo, ať vám okamžitě něco zveřejní. No, něco můžeme zveřejňovat, něco ne. Jo? My to máme na celé kauzi, protože pořád se snaží šlapat, jak po KTV a tak dále. Zatím jsme si všechno ustáli, já si stojím za tím, že si vždycky všechno ustojíme a mají to s náma kluci hodně těžké. Když to vlastně posuneš níže, jo, takže to jsou vlastně ty úkoly, jo, vytažené ty úkoly, ty nejnutnější, co vlastně může dělat. A to není jenom v rámci našeho stavu ohrožení, ale vlastně i té energetické krize, jo, a tak dále. 22 je, že může vlastně informovat, jo, jakože média a tak dále, jo, vyvěšuje to všude možně, jo, a prostě využívá všech možností, jo, takže jak má komunikovat s občany, může využít rozhlas, jo, může cokoliv, jo, pokud chce a je vůle, tak to jde, pokud nechce, tak se věc hodí do koše, jo. Tak, co máme jako občané další práva, jo, takže pokračujeme dolů, je to zákon o obcích, to je vlastně ten první. Proč jdu za tím starostou? Jo? Samozřejmě my jako občané máme právo být volení a tak dále do zastupitelstva obce. Můžeme samozřejmě hlasovat, myslím, referendu, vyjadřovat se na zasedání zastupitelstva. Jo? My můžeme se vyjadřovat, můžeme tam jít, řízím to. Já jsem to udělal, se mnou se nikdo nebavil. Po mém vystoupení a ještě vlastně dvou osob, pan primátor ukončil celé zasedání a ani neodpověděl, byl dokonce o tom mají článek, jo, že tyhle tyto praktiky jsou v nedemokratických zemích, ne tady, jo, v demokracii. Jo, takže článek o tom mají vyšel, že už se na tom pozastavili i další lidé, dokonce i média, jo, jak se choval pan primátor. Petře, ty jo. Jsi měl problém i ze začátku s tím, že jsi chtěl natáčet a oni tě nechtěli nechat. To jsou praktiky všech měst. Protože oni tvrdí, že oni jediní si podepsali, usnesli něco, jo, že třeba já se chystám, protože brzy mi skončí soud s Michalem Pobuckým, že jo, za tu lež jeho vůči mé osobě. A já se chystám, že se vrátím do Frýdku zase na scénu, protože dokud to nebude vyřešeno, tak jsem řekl, že se nevrátím. Teď se chystám a už se těším na to, jak mi tam bude někdo tvrdit, že může natáčet pouze někdo z magistrátu města Frýdku-Místku. Není to pravda.
jsou to státní úředníci, prostě můžeme je natáčet, můžeme to vysílat. Oni jsou v práci a ty jejich takové ty místní nějaké nařízení, co si uzákoní, to možná platí pro ně, ale ne pro mě jako pro občana. Jo? A co není zákonem zakázáno, je povoleno. Přesně. Dokázali jsme to na policejním prezidiu, všude možně, takže já věřím, že i na těch městech už konečně pochopí, že natáčet můžem, včetně Třince, magistrátu Třince a paní Radchouské. Tak pro mě. Další věc, jo, požadovat projednání určité záležitosti, to se jedná teďko. Já požaduju projednat určitou záležitost, nebaví se se mnou, jo, zastupitele, jak říkám, pouze 4 mi odpověděli. Tady máme jasně napsané, že prostě 0,5% občanů, když se podepíše, tak to prostě projednat se musí, jo. To znamená, teďkom v Havířově momentálně budeme hledat 351 lidí k podpisu, jo, aby projednavali to, co se projednávat má, nebo co, to, co chceme, a to je odvolání pana primátora. Jo, spolupracoval na tom nejenom já, ale i zastupitelé se o to zajímají a tak dále. Z opozice nebudu je jmenovat pro jejich ochranu, protože tu jsou různé praktiky, jo, takže radši nebudu je jmenovat. Jo, ale prostě těch půl občanů obce, jo, jestli to je malá obec, stačí tam 20-30 lidí, jo, a prostě budou to řešit ti zastupitelé, jo, a je to vlastně naše právo toho občana, jo. To, o čem ty hovoříš, se bude dít ve více městech, včetně Ostravy, protože tam taky, tak. Protože od těch zastupitelů my víme, jaké tam jsou vazby, dejme tomu na hejtmana, jo, takže tam bude muset proběhnout ten tlak těch občanů, stejně tak jako u té vody, jako když to dělá Radek Novotný, a má to tak na bránu. A o tom, tady se chci pozastavit zase. Jo. Všichni říkají, co potom starostovi chcete, proč? To je to. Všichni lidé si musí uvědomit, že my jsme opravdu silou té moci. Jo. My dáváme ten směr jako občané. My máme volby a tyhle věci. A když v těch volbách jsme nespokojení a zjistili jsme, že to nefunguje a nikdo nehájí naše zájmy, tak právě máme ty možnosti a ty zákony nejsou špatně napsané, jenom lidé je neumí využívat neboli neumí prostě si svých práv zastat. Jo? A to je důležité, že opravdu až dojdou vlastně fixace při energiích a při těchto věcech lidem a zvednou se jim tak nehorazně prostě zálohy na elektřinu a nebudou schopni platit, tak právě tady 0,5% těch občanů v té obci může jít a může to začít řešit. Jo? Neberme to jen stav ohrožení, berme to, že tohle toto nastane za chvilku. Jo? Ti lidé jsou to někteří, ne, už to u některých nastalo. Jo? Ono už se to děje, už jim píšou někteří, že platili prostě 10, teď jim přišla faktura za 3 měsíce na 40 tisíc a tak dále. Jo? Takže... Jo, bavme se, že tu je inflace 10%, jo? Taky jde jí stáhnout, jde to zastavit. Od toho tu mám toho starostu. Ten starosta vyvíjí tlak na krajské zastupitele. Jo? Má žádat po těch krajských zastupitelech, aby něco dělali. Jo? Je ten tlak od spoda směrem nahoru, má smysl. Jo? Řinčet na náměstí má taky svým způsobem smysl, ale co tím docílíme? Kdyby těch 1500 lidí, co bylo teď na Malostranské náměstí, šlo a řešilo, jo, od spoda a chtělo ty odpovědi, a ne teď, už rok zpátky, 2 roky zpátky, tak by se možná něčeho dosáhlo. Jo, tady a šlo by vidět, protože my samozřejmě to zastupitelstvo, když nekoná, tak máme právo ho odvolat, jo, zažádat ministerstvo vnitra, doložit důkazy, že prostě zastupitelstvo nekoná, jo, a prostě má vyřešit problém hejtman, po případě, když to hejtman nebude chtít řešit, ministerstvo vnitra to zastupitelstvo může odvolat a nastupují na hranici. Já tady mám otázku jednu, kterou zveřejním. Jak může starosta ovlivnit ceny energii? Jo? Takže na to odpovím. No, úplně stejně, jako když může starosta přihrát dotaci svému kamarádovi, aby si postavil třeba halu nebo něco jiného. Ještě mu poradí, jak ty dotace prostě udržet rok ve spolku. Další rok mu poradí, jak se z těch dotací stanou finance spolku a s těmi financemi, které předtím byly dotace, požádá ministerstvo školství o to, aby dostal třeba dalších 30 milionů. Takový případ jeden mám, je z Frýdku Místku. Takže úplně stejným způsobem může starosta nebo hejtman ovlivnit ceny energii, jenom by musel tu svoji energii využít pro pozitivní věc a pro lidi. Je to všechno jenom o lidech.
Jestli jak tomu jenom ten ceny energie, jak to může ovlivnit? Můžeš. Může to ovlivnit jednoduše. Ovlivní to ti lidé. Protože když mám obec o 10 000 obyvatel a 5 000 lidí řekne, platíme takové a takové zálohy, proč starosto, jo, dělej, ať ty zálohy jsou nižší. Uvědomme si, že ten milion vyrobí kilowatt hodinu za kolik, 40 nebo 50, jo, ať nekecám, nám se prodává za 17 korun. Jo, jdete někde na burzu, dají se energie prostě mimo, jo, a nám se prodává zpětně draho, jo. Proč ta elektřina, která je vyrobena v uvozovkách za nic, není těm občanům daná a proč se ten přebytek neprodává do ciziny? Souhlasím s tebou. Je to jednoduché. Kdyby takhle všichni občané zašli na ty starosty a chtít po starostovi, starostou informuj kraj, jo, protože krajský zastupitelé můžou podávat návrhy zákonů, stavní stížnosti a tak dále. Řekli, navrhněte zákon, aby tady fungovalo toto a máme to prostě zadarmo, tak oni zase jsou povinni na základě těch zájmů těch občanů ten zákon navrhnout a poslanecké sněmovně schválit. Samozřejmě je to krok, který se nebude líbit žádným politickým stranám, o tom žádná, ale lze to tímto stylem udělat. Ale to ti lidi musí chtít. Jo? To není o tom, že mi píšou na profil nebo na dospráv, jak s tím, co mám dělat. Je to o tom se vzít a zajít tam a chtít po něm to řešení. A to řešení lze udělat. Jo, a dobré, pokračujeme. Já bych tomu ještě, jenom bych k tomu ještě podotknul, že vlastně Temelín byl postaven, všichni víme kdy, ano, takže víme, ti, kteří to teďka prodávají, se vůbec ani o tu stavbu nijak moc nezasloužili. Přesně tak. Na čem všem to je postavené? Každý mandát člena zastupitelstva vzniká slibem. Prosím tě, promiň. Daša Dirt. Já vím, tenhle ten profil znám, kecá tady blbosti, vy jste spadli z nebe, takže starosta bude nakupovat energie pro lidi sám. Proč odvádíte tyhle ty věci úplně někam jinam? Já myslím, že jsem na to odpověděl jasně. Vidím tady v živáku 412 lidí, takže si myslím, že prostě 400 je schopno to pochopit a pár tady píše neustále, furt spamujete stejné věci dokola. Takže pokud nejste schopni to pochopit během živého vysílání, doporučuji to pustit ještě minimálně 5krát znova. Povídej. No, aby tam nebylo tolik komentářů, já bych to, ať si to pustí aspoň 20krát. Jo? Jenomže to by museli místo té kritiky jenom a dělání nechutných fotek, jo, ve Photoshopu a tak dále. Já si tím, že Facebook to vůbec nezakáže, protože tam jsou mnohdy prostě fotky prostě, které jako jsou dost nechutné a zachází i do porna, jo. A to nikomu nevadí, ale když někdo fotí třeba jako Peťa Hečko doklad, který někde podal, napíše k tomu komentář, tak ho Facebook na 24 hodin zablokuje. Ale na téma cenzura se budeme bavit jindy. Takže vycházíme z toho slibu, jo. Ten slib prostě je daný, že jo, když to přečtem, slibuji věrnost České republice, slibuju na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonat svědomitě v zájmu obce, důležité, a jejich občanů. To znamená, jestli je zájem občanů řešit problém, tak samozřejmě ti zastupitelé mají konat v jejich zájmu. Jo, není to v zájmu strany, v zájmu prostě koalice, v zájmu nás tady kamarádů, je to v zájmu těch občanů. Jo, a když já jako občan jdu a chci něco řešit, tak to má v mém zájmu se mnou minimálně komunikovat a hledat to řešení, ten člověk. Jo, pokud se nás těch občanů najde víc, jo, má to řešit zase s těma více občany a řešit tu věc. Jo, takže ten slib není jenom tak daný. Jo, jelikož protože když poruší ten slib, tak zaniká mandát. Když zaniká mandát, nemá tam co dělat. Náš oblíbený profil, pan Roman Pavlík, děláte z lidí akorát blbce. Vážený pane Pavlíku, kvůli vám bylo KTV zablokováno na měsíc. A to jenom proto, že jsem tam zmínil něco, že jste v kontaktu se Šlachtou. Tady na té fotce je krásně vidět, kdo tam s váma stojí. Takže zřejmě je možné vidět, ke komu patříte. Jestli máte koule na to a jste dost velký chlap, já vás klidně zvu do živého vysílání. Můžete mi to nandat. Můžete to nandat Petrovi Bilému, můžete to nandat panu Hlásenskému, ale já se obávám, že umíte jenom psát a škodit. Co kdybyste něco vytvořil vy?
co se vám povedlo za poslední dobu? I policisté, když byla neprávem zablokovaná ta věc, kterou tady nebudu zmiňovat, protože na to přijde doba, protože jsme ve sporu, ve válce s Facebookem, tak i policisté odsoudili to, co jste udělal, a psali tam dokonce, psali mi pod ty komentáře, že nemám hledět na jednoho prostě pomatence z vašich řad. Takže pane Romane Pavlíku, já vás vyzývám, napište mi na e-mail KTV, který je na Facebooku, napište Roman Pavlík, chci do živého vysílání, můžeme si povídat. U mě jste zatím prostě jenom srab, díky kterému neměli možnost diváci sledovat měsíc KTV. A bylo to kvůli vám a můžete si říkat, co chcete. Tak, můžeme. Tak, když to dáš níž? Když to dám níž. Tak, paragraf 84, jo, tam je, že vlastně zastupitele můžou odvolat, jo, toho starostu a tak dále. Jo, když ten starosta nekoná to, co má, jo, neposlal to panu hejtmanovi, to, co jsem mu zažadal, zastupitelstvo ho může odvolat. Jo, ale to je problém vlastně koalic a celého tady politického systému, že když tam mají tu většinu, tak většinou tam zůstane. Jo? Takže ti zastupitelé zase taky neplní slib, jo, může dojít k tomu, že můžou být odvoláni. Problém dneška je ten, že volby jsou za necelých 6 měsíců nebo 7 měsíců, takže stejně bychom je asi neodvolali. Jo? Ty zastupitelé, protože do 6 měsíců, když se konají volby, tak odvolat nejde. Jo? Zastupitelstvo. No, ale to by si všichni, když si nastudoval ty zákony, tak to zjistí. Tady se chci pozastavit. Krajské zastupitelstvo a hejtmani. Paragraf 1, odstavec 4. Kraj pečuje o všestranný rozvoj svého území. Já jenom teďka ukazuju fotku, protože já jedu přes streamovací program, takže v živáku je 445, dámy a pánové. Žádných 253, můžete se smát, Jan Zelenka, jak chcete. Tohle je výhoda. Já mám 283, jo, teď to vidíš. Samozřejmě, ne? Protože já streamuju teďka na 3 profily, jo. Na 3 profily, takže nebo na 3 platformy. Takže na každé je něco a tímto pádem já mám tohle číslo. Takže vy jste vedle jak ta jedle, chtělo byste doplnit nějaké znalosti a vzdělání. Promiň, že jsem tě do toho skočil, to jsou ty živé vstupy a je potřeba na to reagovat, protože potom tě dehonestují neuvěřitelně, jo. Je potřeba na to reagovat hned, protože pak se to chytají z toho Seznam zprávy. Už nejsem KTV z Frýdku Místku, ale už Seznam zprávy o mě napsali, že jsem KTV z Brna. Jo? Takže takovéhle dezinformace šíří mainstream. Tady je důležitý ten paragraf 1 odstavce 4 zákona o krajích. Kraj pečuje o všestranný rozvoj svého území a o potřeby svých občanů. Co se děje? Pečuje opravdu? Co je slovo pečovat? Starat se jako maminka o miminko, přebalovat, nebo je to, že kraj diktuje, jak se věci budou mít, my rozhodujeme a tak a občané prostě poslouchej. Jo? Takže má o ty občany a potřeby svých občanů pečovat. Jo? To je jeden z hlavních vlastně motto toho zákona. Proč vlastně si volíme ty zastupitele do těch krajů? Jo? Kraj má pečovat o všestranný rozvoj svého území a potřeby svých občanů. A jestli občané mají nějakou potřebu, což je třeba energetická krize, víc Martin Kafka, jo, a nedotýkalo se to pouze jeho osoby, ale už se to dotýká mnoho lidí. Ten kraj má ty možnosti a může v tom dělat, jo, maximum. Jo, tohle toto, když sjedeš níže, jo, to je zase pro občané, že můžou... Jo, co můžou občané dělat, návrhy podávat do daného kraje, návrhy, připomínky, podněty. To je to, co jsme dneska my udělali, že jsme dali prostě podnět k tomu, ať se odvolá hejtman kraje. Jo, prostě máme na to právo, došli jsme k tomu závěru, že prostě by měl být odvolán, tak jsme prostě podali podnět. Jo, všechno to je zákonnou cestou, není to žádné vydírání, není to žádné výhrušky, žádné otravování. My jedeme zákonnou cestou, jelikož dle našeho názoru kraj nepečuje o potřeby svých občanů, podali jsme podnět. Je to zákonná cesta. Jo? Když to si režníš, jaké mají podnět? Už jsem dole. No. Jo, dej další stránku. Jo? Jasně. Zase máme tady ten slib, jo? A tady máme pravomoci zastupitelstva. K čemu vlastně ten krajské zastupitelstvo máme?
Tu je to důležité. Předkládat návrhy zákonů poslanecké sněmovny. Takže pokud v tom kraji se najdou lidi a zjistí třeba ta energie, proč je prodávána mimo, tak může ten kraj navrhnout na základě podnětu občanů dát návrh zákona, aby ta elektřina, která se vyrobí třeba Temelíně, šla přímo do zásuvek českých občanů a přebytek, aby šel do prodeje do ciziny. Tento zákon lze navrhnout přes našeho starostu a přes krajské zastupitelstvo. Tento návrh lze udělat, předloží poslanecké sněmovně. Jo, může podat pozměňovací návrhy, jo, změnit volební zákon a tak dále. Pokud je třeba tady schválený pandemický zákon, víme, jakým způsobem byl schválen, jaké byly obstrukce, co se tam dělo, nedělo. Pan prezident Zeman říkal, že ho podepíše, jo, takže nejspíše bude schválen. Takže může zase... Pan prezident Zeman podepsal. Už podepsal? Tak to je pro mě novinka, tak nevím, jo? Už podepsal dneska. Tak je to, tak to, až to vyjde ve sbírce zákonu, tak už se máme na co těšit. Jo, ale, jo, předkládat návrhy ústavnímu soudu na zrušení právních předpisů. To je ten pandemický zákon. Takže když se v tom kraji, to je to, co se děje v těch Rakousku, těch 1000 občanů půjde k tomu starostovi, starosto zruš pandemický zákon. Ale já nemám pravomoci. No ale kraj má. Dej mu návrh, ať to změní, ať to zruší. A z každé obce těch 1000 občanů dá návrh a podnět, aby se zrušil a budou chtít vyjádření, proč kraj nejedná. A když nejedná a neplní ten slib, jo, v zájmu kraje a jeho občanů, jo, je, tu máš to vyše napsané, ten slib, jak mají jednat, jo, tak je odvolat. Jo, prostě na ministerstvo vnitra nemám tady hejtmana, nemám tady zastupitelstvo, kteří nejednají v zájmu občanů. Mně se na tom líbí, slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu kraje a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Tam to mají jasně. Ústavou a zákony, jo? Přesně. Jo, to znamená... 1500 lidí, nebo kolik tam bylo, 2000 lidí před poslaneckou sněmovnou, buší, vykládá, jak prostě nechci pandemický zákon. Těch 2000 lidí, kdyby zašlo za svým hejtmanem, zastupitelstvem, podalo písemný návrh, zrušte to, dejte ústavnímu soudu návrh na zrušení tohohle z toho, tady občané si to nepřejí v tomto kraji, jo, tak prostě lze zrušit. Jo, pan Vondrák o tom ví, hejtman, jelikož je i poslancem, takže musí si být vědom toho, že on sám ze své pozice to může zrušit. Jo, kdyby chtěl a kdyby věděl, hlavně kdyby on věděl, že ti lidi u něho v kraji to nechcou. Jo, oni, kdyby se jich tu vzalo z těch, já nevím, kolik nás je 1 200 000 tady v Moravskoslezském kraji, jo, a sešlo se tady 400 000 lidí, jo, a řekl mu, my nechceme pandemický zákon, tak ho zruš. Může. Jo? Zastupitelstvo to může zrušit. Jo? Takže proč je v uvozovkách otravujeme? Ne, my chceme pouze tu zákonnou cestou vyřešit. Ne na náměstí, ale tak, jak se to má, protože v těch zákonech tu oporu máme. Jenom to musíme vědět a využít to, jo? V náš prospěch nebo v náš zájem, který my chceme, jo? Což je zákonnost a tak dále. Je tady prima dotaz, který hodím. Je tohle někde v písemné formě ke stažení? Je to před tímhle videem na stránkách KTV? Můžete se na to podívat, jo? Jo, dále. Počkej, jdej to zpátky, jsi mi tam věl. Zastupitelstvo může, jo? Chci se zastavit do toho paragrafu 36, to cečko. Tady máme ten Vaňkův kopec. Pan Kafka žádal pana Vondráka, cestou pana Unucky, pan Unucka se mu vlastně jenom omluvil, že ano, stát vás poškodil, protože nezákonně vám uzavřel sjezdovku, jo, vy jste věděl o té nezákonnosti, měl jste s tím peripetie, ale vznikla vám tam nějaká škoda, jo, a žádal pomoc, jo. To, že pan Unucka řekl, že prostě mu nemůže pomoct, jo, je prostě svým způsobem lež, protože kdyby jednal v zájmu těch občanů a chtěl pomoct, tak mohl chtít po panu Kafkovi říct, ano, ukažte mi to usnesení toho soudu, kde to bylo prostě zrušeno, že ty
sjezdovky měly být otevřené, že to bylo nezákonné. Ukažte mi škoda, která vám vznikla. Mohli napsat veřejnou právní smlouvu mezi sebou. Věděl, že stát mu to má uhradit, tady tu škodu, tak se mohl zavázat kraj za jeho pohledavku, nebo pohledavku státu, mohl mu pomoct a mohl normálně dál podnikat. Jo, a nemuselo se dít ty věci, které se děly. Jo, kdyby ty zákonné možnosti ten kraj má, zastupitelé o tom ví, pan Unucka, který řeší energetické záležitosti, o tom taky ví, všichni to tam mají, ale není vůle pomoct. My máme s Martinem Kavkou vlastně v období, a teď nevím, kdy to přesně bylo, ale bylo to v období voleb, kdy jsme z Vaňkova kopce volali panu Unuckovi a tam je vidět, jak on soucítí s občany. Jo? A potom je krásně vidět, jak pan Unucka reagoval na kraji, kde se ho to týkalo, protože on tam zmínil, že lidé, kteří sledují KTV, nedodržují zákony a jeho máma nemůže jít k lékaři. Něco podobného, jo? Nebo na operaci, že nemůže. Jo? Takže najednou, jak ochutnal ten chleba z druhé strany, tak najednou se cítil jako poškozen, ale to, že oni poškozují vlastně lidi v Ostravě a v tomhletom kraji a nejen prostě, dejme tomu zdravotně, protože na ty roušky jsou tady různé názory, ale respirátor určitě neprospívá zdraví. V návodu má každý respirátor, nebo měl by mít, že po nějaké době si ho má člověk sundat a normálně dýchat. A tady vás nutí prostě neustále. Já lituju ty prodavačky v těch supermarketech, které to mají prostě celou směru na tom obličeji, opravdu. No, takže tady jsem chtěl dát právě ten příklad, že opravdu třeba na příkladu Vaňkově kopce není problém. Neříkám, že se jedná o jenom Vaňkův kopec, těch firem a těch lidí je opravdu mnoho. Jo, jenom se o nich nemluví, nechcou být viděni, nebo už to položili radši, jo, všechno podnikání. Plno firem je zavřených, jsou takové ty menší firmy, a nebo se ty lidi bojí. A já nechápu, čeho se neustále bojí. Stát se na ně vykašlal v danou chvíli, nedostali nic od nich, nedostanou nic, jsou jim neustále házeny klacky pod nohy. Teď nedávno prezident Zeman řekl, že by zvýšil daně podnikatelům, jo, takže tady prostě, tady se likviduje podnikatelské prostě prostředí, jo, špatně se to podniká, malý podnikatel nemá šanci. Tak, proč zmiňuji zákon o místním referendu? Jo, jestli to dáš dál, to jsem chtěl vlastně jenom poukázat na to, že Radek Novotný, Pravda o vodě, vlastně píše petice, jo, a tyhle věci. V těchto záležitostech referendum místní je skvělá věc, protože když se podepíše v určitém počtu obyvatel nějakou prostě záležitost, tak oni jsou vlastně právně povinni věc řešit zastupitele a jednat v zájmu těch občanů. Jo, to je týkon problém smlouva o teplu s Havířovem, kdy se bude sepisovat petice, aby vlastně to bylo zrušené, protože občané mají opravdu starosti, že to bude nevýhodné, bude to stát cca 1,3 miliardy. Jo, jsou tam spoustu začerněných věcí, bude se to jich dotýkat, že by snad měli nějaké kominy na spalování plynu, virus, jo, v okolí domu a tak dále. Jo, takže občané se k tomu můžou vyjádřit v rámci toho místního referenda. Jo? Stačí se udělat petici a oni se, to je pro ně právní, ten názor těch občanů, a oni se musí podle něho řídit. Oni ho nemůžou přeskočit. To je to, co vlastně dělá pan Novotný v rámci Pravdy o vodě, dělá skvělou práci. Jo? Ale chtěl jsem poukázat, že v tom referendu nelze odvolat starostu nebo primátora. Jo, nelze tohle toto dělat, proto se to musí dělat tak, jak jsem to uvedl vyše. Jo, prostě žádat, neplní slib, nemáš tam co dělat, můžu tě odvolat a tak dále. Jo? Když se dostaneme k dalšímu bodu, mám tady pro tebe otázku, ta je na tebe. Mám se tě zeptat, co máš dál v plánu, co se tvé pracovní činnosti u policie ČR týká, chceš zůstat, nebo ti byl, nebo bylo mi naznačeno, že by měl odejít, jo? Chce zůstat, nebo mi bylo pro mě, no, tak co, já uvidím, co mi dovolí zdravotní stav.
Jo, protože jsem po operaci ramene, takže uvidím, kde vůbec mě můžou začlenit, zdali můžu zůstat tam, kde jsem vlastně do teďka sloužil. Já bych teďka zmínil, Petře, ale co jsme uvažovali, že bychom udělali, a tím tak trošku jako taky znepříjemníme ten život, že vlastně policejní prezidium hledá nového policejního prezidenta. My jsme tě chtěli nasadit jako adepta s podporou prostě mnoha lidí, že by byla podepsána petice, ale jak, můžeš teďka říct, co si tam zase vymysleli, kdo všechno se mohl účastnit o nového policejního prezidenta? Tam mohli vlastně jenom ti náměstci a krajští ředitele se tam mohli přihlásit, nikdo jiný má pocit. Jo, a to je stejně jedno, já nemám vysokou školu, takže já bych stejně tu funkci vykonal. Mohl by si si třeba dodělat, tak jako policisté, kteří jsou bráni do policejního poměru, taky nemusí mít dneska maturitu a mohou si to dělat potom, jo. Já vím, ale bylo, to spíš byl takový vtip, jo. Protože... Samozřejmě, ale já si myslím, jo, že s podporou občanů KTVčko by bylo schopno ti sehnat hodně podpisu, takže by to bylo pro ně velice nepříjemné. Ale chtěl jsem jenom poukázat na to, jak oni si to opětovně udělají. Oni už na těch vysokých postech mají své prověřené lidi a nikoho jiného tam nepustí. Takže já se obávám, že s novým policejním prezidentem nepřijde nic nového. No, tak, já se k policii vyjadřovat nebudu. Tam bylo vlastně otázka, co jsi mi tam dal, jestli budu pokračovat. No samozřejmě pokračovat chci. Jo, otázka je, co dovolí zdravotní stav a kde se odstavit. Jo, to je druhá věc. Jo. A jak to vůbec bude s policií vypadat za nějakou dobu? To je taky další věc, jo, co se bude měnit. Jo. Furt nám tady vyhrožují válkou, může se stát spoustu úplně jiných věcí, taky žádná policie to nemusí být. Jo. Takže jo, tu se to mění ze dne na den. Tak, já to posunu, jo? Posunu. Tak, co dělat, když neplní, jde tady o ten slib, ano, že musíme si uvědomit, jak se, že vykonávají veřejnou funkci, když to dáš dál, jo, až na další stránku. Jasně, počkat. Co dělat, když ten starosta nekomunikuje? Takže musíme si uvědomit, pokud tam má nějaký jasný úkol, jo, co je neplnění slibu a má tam závažné skutečnosti, jako je třeba stav ohrožení a něco vede ke stavu ohrožení, tak se může stát, že on to měl poslat panu Vondrákovi, jo, a může mařit úkoly úřední osoby z nedbalosti. On je prostě veřejná funkce, a prostě má dané pravomoci zákonem jako velitel krizového štábu a má prostě nějakým způsobem jednat. Jo, takže dívat se na to, zdali opravdu nedošlo k naplnění nějakého obdobného, jo, jakoby, těch skutkových věcí v tom trestném činu. Jo, po případě, myslím, 329 ještě zneužití pravomoci umyslně, jo, zdali třeba nepodepsal umyslně jako smlouvu ve prospěch někoho. Jo, takže my můžeme, máme tady trestní zákoník, můžeme se dívat, zdali opravdu jednají v zájmu těch občanů, a když nejednají v zájmu, zdali opravdu nejsou naplněné skutkové podstaty trestných činů. Hlavně já upozorňuji, nikdy tímto nikomu nevyhrožovat. Jo? Můžu je o tom poučit, můžu se zeptat policie, můžu se zeptat státního zastupitelství, dát jim prostě informaci, udělal jsem tenhle krok, pan primátor nebo hejtman nebo starosta udělal tento krok, hodil to do koše, já si myslím, že to měl poslat tam, mohlo dojít k tomu, nemohlo k tomu dojít. Jo, máme tady tyto úřady, jsou placeny z daní, jo, využívejme prostě tady tyto věci. Jo. Pokud vidím, že se mi něco nezdá, jo, mohlo by tady k tomu něco dojít, jo, tak. Samozřejmě někteří zastupitelé už se taky u nás třeba v Havířově začínají zajímat tady o tento zrovna paragraf. Jo, zdali jo, ten skutkový stav toho paragrafu, jestli náhodou není naplněn. Jo? Takže dávat si pozor, nevyhrožovat, jo? Udělej to, pošli to tam, nebo se stane tohle. Jo? Taky jo, musíme dávat pozor, že jo, aby jsme my nevydírali ty starosty, hejtmany, jo? Zákonnou cestou, slušnou verzi, jo? Nikoho nevydírat, budeš to dělat, já to chci, vytvoříš ten zákon, jo? Jestli ne, tak si něco bude dít. Ne, nikoho nesmíme vydírat. Jo, to je vlastně podstata všeho. Jo, nevyhrožovat, nevydírat. Souhlasím s tebou, jo. A je vidět, že to děláme dobře, ač teďka to, ten výsledek přijde za nějakou dobu a ocení to lidi, protože když opravdu na člověka zavolají kriminálku kvůli roušky,
tak je vidět, že ti hejtman, ten hejtman a to zastupitelstvo je v koncích, už si neví rady, protože to děláte zákonnou cestou, nemohou na vás jinak, mohou maximálně někdo zneužít pravomoc. A to, kdo zneužil tu kriminálku tehdy na tom úřadě ke kontrole roušek, to se brzy dozvíme. Mám tady jednu otázku, hele. No. Kandidujte na starostu, ukažte nám, jak změníte naše zákony, jak zajistíte lidem levnou elektřinu, možná i pohonné hmoty a potraviny. Jo? Já bych řekl jednu věc. Jsou dva typy starostů. Jedni, kteří jsou pro lidi, a druzí, kteří jdou proti lidem a jsou tady pro ty vybrané VIP skupiny, kterým jdou na ruku. Ale je tady i jedna věc. Proč lidé neustále přehazují tu zodpovědnost prostě na jednoho člověka? Podívejte se, já vám to řeknu na konkrétním případě. V Polsku mají úlevy, jo, na daních. Lidé tam jezdí nakupovat, jezdí tam na benzín. Samozřejmě, že když se všichni Češi zblázní a přijedou do Polska, tak potom vidí ty prázdné regály, není tam máslo a tak dál a tak dál a stojí se tam fronty na benzín jako prostě, kdyby tady byla nějaká prostě krize, jo, s dodávkami benzínu. Proč ti Češi, místo toho, aby jezdili neustále do Polska, pak tam přijeli, protože všechno vykoupili, přijeli k tomu prázdnému regálu v tom pohraničí a nadávali na Poláky, že to tam nemají. Proč ti Češi nejdou apelovat na ty svoje poslance, senátory, hejtmany, starosty? Tím byste pomohli. Pokud jsou někde starostové, protože hejtmany ti už šli proti národu, to už ukázali, vlastně když se spojili v asociaci krajů, kdy vlastně dali vládě Andreje Babiše tu záminku, jo, aby on mohl tedy vyhlásit to, co potřeboval, tak vlastně proč neapelujete jako lidé v těch svých místech na ty poslance, politiky, zastupitele, hejtmany vynechme teda, ty jsem řekl, že tam nepatří, ti už se ukázali, ti se předvedli. A možná bude zajímavé zabývat se vůbec, co to je asociace krajů, kolik tam teče peněz, na to všechno máme právo, my se budeme ptát. Jsou tam velice zajímavé věci, takže myslím si, že možná budeme překvapeni ještě. Ano, jenom bych tě doplnil k tomu Polsku, jo? Takže nejnovější info z Polska, na některých benzínkách už jsou bodyguardi vyhazovači, už nedovolí ani Čechům natankovat do kanistru, jo? To mám zjištěné dneska info, a jako Polsku, při hraničí, a když jsem já osobně byl v Lidlu v Polsku, tak ani centimetr vepřového masa jsem nenašel. Jo, prázdné regály, úplně všechno. Jo. Poláci jsou naštvaní, chcou se jít koupit, prostě něco na večeři, není tam nic, je to vykoupené, jo, všechno. No protože jo, Češi udělali nájezdy místo toho, aby apelovali na ty své politiky a že chtějí taky ty úlevy jako v Polsku, protože ten rok a půl mnoho lidí dostalo do takových potíží, o kterých se těm politikům v Senátu ani nezdá. Oni vůbec neví, jako... Já když si to vezmu, jo, jenom na pouhé nádrží, já jsem rozdíl skoro 500 korun, jo, takže je to opravdu hodně jenom na tom pohonných hmotách, nejenom na tom jídle, jo, a prostě ti lidi jdou za ty hranice, jo, zase, kdo s tím má problém? Naši podnikatele při hraničí, kteří prostě krachujou, kteří prostě nemají ty prodeje, jo, a je to velký problém, jo, a zase, kam to vede? Energetická krize, potravinová krize, bankovní krize, jo, podnikatelé, jo, jsou zase zrušení, jo, proč ti všichni lidé nejdou a neřeší to s těmi svými zástupci zvolenými na tom úřadě, jak starostové, tak hejtmane. Jo, hejtmani mají možnost na změnu úpravy zákona, tak ať to vyřeší. Jo, to je jednoduché. Jo? A to je ta kandidátka, proč kandidovat na starostu. Já opravdu dostal jsem nabídky od různých stran, jestli nechci jít na kandidátku. Jo? Jako policista můžu kandidovat do městského zastupitelstva, nemůžu být starostou primátorem jako policista. Musel bych být uvolněný ze své práce, jo? Momentálně od policie, pak bych to dělat mohl. Jo, jestli budu někdy kandidovat nebo nebudu, to už je ve hvězdách, jo, nevíme, co bude zítra, na to už dneska, jo. Takže, jestli to posuneš dál,
Já se tě omlouvám, když tebe se ptali teda, jestli to, tak já tady mám taky jeden, podívej, hele, Smetana by byl dobrý prezident, něco jako novodobý Havel. V žádném případě bych nebyl novodobý Havel, kdybych byl prezident. Zapomeňte na to, s tím pánem nemám nic společného. Tak když to až dolů? Tak jo. Tak, zákon o volbách do zastupitelstva. Tady máme jasně dané. Mandát zaniká odmítnutím slíba člena zastupitelstva obce nebo složení slíbu s výhradou. Takže pokud splní slib, vykonává mandát, jestli ten slib nezačne, nebude prostě hájit, jo, nebude hájit zájmy těch občanů, tak ho prostě odmítá, jo, a zaniká mu mandát. Nemá tam co dělat. Jo, má to i v zákoně dané. Jo, samozřejmě můžou se vyhlásit nové volby, jo, může být rozpuštěné celé zastupitelstvo. Jo, pokud tady pana primátora třeba Bělicu v Havířově, celá jeho strana ho prostě, jo, pokryje, jo, a řekne ne, pan primátor tady sedět bude na základě mojí žádosti. Ano, v pořádku, pak ti zastupitelé si asi neuvědomili, co pan primátor udělal, že se nestotožňoval s věcma, informacemi, které směřují k ohrožení státu, a měl tyhle tyto věci podat panu hejtmanovi. Pan hejtman už toho ví, jak to funguje, měl se s ním aspoň poradit, jo, a pan Vondrák měl říct, ano, pošli to sem, jo, a já to postoupím na ten úřad vlády. Jo, je to velice jednoduché. Pokud ho podpoří, tak je to jasná známka, jasný signál pro voliče, protože se budou blížit volby, že jo? Samozřejmě. Aspoň budete vědět, kdo je s váma, kdo je proti vám a kdo prostě jenom drží kamaráda nad vodou, aby nebyl potopen, takže... No, hlavně ten dokument, proč on ten dokument je? Ten dokument je hlavně proto, aby si lidi uvědomili, že tu ty zákony jsou a že ty zákony nejsou proti lidem. Ty zákony jsou pro lidi a jsou dobře napsané. Jenom ti lidi by se měli začít zajímat, že opravdu tyhle tyto věci jde, jo? Zjistí, že volby, po volbách řekne, a já jsem nešťastný, já jsem volil toho a toho, já s tím nic nezmůžu. No opak, zmůžu toho hodně, pokud chci, tak toho zmůžu strašně moc. Tak jak to v Rakousku, 1000 lidí denně se ptá, tak co pane starosto, jste s tím něco udělal? Ne, nic, jak tam bude denně se ptát, slušnou formou, žádná demonstrace, ale prostě lidi se budou zeptat na ten úřad, už s tím něco děláte, jak dlouho to toho starostu bude bavit? No hlavně oni se i stydí, jo? Oni se stydí jít potom i nakoupit, najednou to na ně dolehlo. Tady nedávno vlastně byla demonstrace před parlamentem ve Sněmovní ulici, informovala o tom televize Nova, tuším tehdy, a bylo to v době, kdy Chcípl pes zveřejnil na Facebooku, že lidé mají navštívit politiky před jejich domy, ať ten tlak je i na ně. Jo? Po dvou hodinách to stáhli, a na televizi Nova proběhla vlastně masáž toho, že to je špatné, že to je šikana těch politiků a tak dále. Já si nemyslím, že to je šikana, nemyslím si o tom, že je to prostě, pokud to jde zákonnou formou a v klidu, tak jenom prostě ty lidé ukazují, seš tady pro nás, dělej něco, jo, jako prozrazení adresy. Nezlobte se na mě, ale na každém volebním lístku je adresa kandidáta. Takže o nějakém prozrazení něčeho nemůže být ani řeč. Další věc, která mi tam zarazila, že v televizi Nova a celý mainstream vlastně řekl, bylo to tam dvě hodiny a je to nevratné. Jo? Takže já jsem rád, že mainstream KTV dodal důkaz, protože nás taky dehonestovali Seznam zprávy a bylo tam 16 hodin, takže jsem rád, že v celém mainstreamu proběhla informace, že je to nevratné a že to poškodilo člověka. Takže my se moc na ten soud se Seznamem se těšíme. Oni napsali nějakou odpověď, já jsem ještě nečet, musím si ji přečíst. A co mě nejvíc na tom zaujalo, že se na tom podíleli i herci a zpěváci, jo? Jakože to je špatně. Dokonce Carlos Vemola, že to je špatně. Ten mě překvapil, ten mě zklamal hodně v tomhletom, ale to je jenom můj osobní názor. A v podstatě asi si myslím, že už to je v té fázi, že politikové doposud měli jenom politickou zodpovědnost. A politická zodpovědnost je jenom slovo. Žádný politik nikdy žádnou politickou zodpovědnost neměl od 89. roku. Maximálně se nějakého potřebovali zbavit a něco na něho ušili, aby ho dostali do basy.
A ta zodpovědnost vlastně, když už ty lidi stojí zákonnou cestou před tím domem a jenom apelují slušným způsobem, to už se jim nelíbí. To už se jich dotýká, to je zásah do jejich komfortní zóny. Takže já bych to neodsuzoval, ale je potřeba to dělat slušně, opravdu, a tak, jak v tom Rakousku. Jo, takže to je vlastně tady k tomu, jo, že pokud vlastně porušil ten slib, mám zdokumentované, něco jsem napsal, udělal jsem 1000 občanů, jo, v obci, prostě to napsalo, zjistilo to, tak má tu možnost dát to panu hejtmanovi, když hejtman nekoná, tak zažádat ministra vnitra, jo, nebo ministerstvo vnitra, aby zda spustil zastupitelstvo. Jo, a to jsou věci, které jo, už prostě hodně nevoní. Jo, pokud ty důkazy pro to jsou, tak to ministerstvo prostě musí konat a musí prostě jednat. Jo, já neříkám, že na tom ministerstvu sedí špatní lidé, jo, řekl bych, že tam sedí dobří lidé, a teď tam takový, už na trošku příklad jenom, lehce, nebudu ho přesně rozvadět, jednoduchá věc, policista nesmí podnikat. Policejní prezidium mi napsalo, že nesmí, ministerstvo vnitra mi napsalo, že může. Policista může mít OSVČ, jo, a může fungovat. Jo, mám to papírově napsané, jo, policejní prezidium vůbec o tom nic neví, ale ministerstvo vnitra o tom ví. To znamená, tam lidi sedí, kteří něco ví. Jo, takže když jim pošlete, že zastupitelé nefungují, jo, že prostě odmítli slib, na tom vnitru tam sedí lidi, kteří opravdu zjistí, že jestli došlo k tomu odmítnutí slibu, můžou to prostě na základě občanů a těch stovek a tisíci žádostí těch občanů, jo, prostě rozpustí to zastupitelstvo a jdou na hradnici. Jo, takže opravdu ta možnost je, jenom musí ti lidé prostě chtít. Jo, ne miliony lidí na náměstí, jo, ale stovky tisíce lidí u svého starosty a žádat ten problém vyřešit. Jo, takže jo, tady v tom je ta cesta. Jo, co žádat po hejtmanovi kraje, když starosta selhal? Jo, hejtman může odvolat jako velitele krizového štábu v rámci krizového řízení toho primátora starostu a ty úkoly, které jsou mu svěřené, může jmenovat k tomu zmocněnce. Jo, takže může volit kohokoliv. Kohokoliv chce. Nemusí to být ani zastupitel, může to být občan, může to být kdo chce. Prostě zmocněnce. Jo, takže to je tohle. A máme tu poslední stránku. Jo, to je o tom, jo, že může odvolat. Co tím dosáhnu? Co tím dosáhneme tím vším? Starostové zastupitelé si konečně uvědomí, protože kdyby těch stovky, tisíce občanů po celé republice zašli chodit za těma starostama a zastupitelama, tak si ti starostové a zastupitelé uvědomí, proč tam jsou zvolení, jakou mají funkci, jo, a co mají vykonovat. Samozřejmě někteří to vydrží ten tlak, někteří prostě odejdou, přijdou na hradnici. Ten náhradník bude vědět, že bude mít problém. To je aktuální problém teď, co se děje. Vznikla tu energetická krize, máme tady stav, který prostě vede k ohrožení státu, jsou tu začerněné smlouvy, nevíme, co v těch smlouvách je. Prostě v poslanecké sněmovně se děje to, co se děje, pan Okamura má mluvit, prostě ho zastaví, odhlasujeme si něco, pokračujeme dál, jo, nějaké demokratické základy, nic. Jo, prostě je tady něco jiného, samozřejmě tam, kde končí moje svoboda, začíná ta druhá svoboda a tak dále, můžeme si to vykládat spoustu věcí, jo, ale dosáhneme tím, že minimálně ti zastupitelé a ti starostové si začnou uvědomovat. První odvolání starosty, první odvolání zastupitelstva a prostě změny vyřeší prostě spoustu věcí. Jo, prostě je potřeba vyřešit ten precedent a prostě poukazovat na to. Jo, myslím si, že se k tomu blížíme velice blízko, protože i když já jednám s těma zastupitelama, kteří opravdu mají zájem něco řešit a změnit, jo, tak sami, když si tohle toto přečetli, tak řekli, že to je výborná cesta. Jo, to je akutní problém teď, jak ti lidé můžou postupovat. Se svými problémy, se všema problémy, jo, které mají v rámci obce, nelíbí se jim nějaká smlouva, já nevím, o kanalizaci, o něčem. Jo. Není to o tom, že někde na městě nebo prostě na nějaké obci se domluvili radní a prostě tak to bude. Ne, je to v těch silách těch občanech. Ti občané můžou s tím prostě dělat.
pokud se domluví, je jich dost, vyřeší si ten problém. Jo, a jsou prostě závazné stanoviska, prostě, kde oni musí jednat. Jo, a mají k tomu, ty zákony jsou dobře napsané. A co dál? Až přestanou ti zastupitelé a skončí a už další lidé nebudou, kdo by tam ten mandát vykonával, to už je na další hodinku, dvě vypravení, jo, co se týče. Tohle jsem chtěl pro lidi vlastně jim ukázat, že opravdu my, co děláme ty kroky, jo, co Peťa Hečko posílal, jo, že tam prostě poslal něco svému starostovi, ten starosta to poslal na Třinec, paní primátorce, odpověděla, odpověď pan Hečko dostal, jo, od úplně správního oddělení, odpovědět mohla jenom ta primátorka. Primátorka se pod nic nepodepsala, odpověděl někdo správního, že byl ten starosta zaúkolován, aby jeho žádost odeslali, aby ten starosta ty malé obce odeslal na úřad vlády. Všechno, co v těch žádostech, vlastně Peťa to psal podle mě, tu žádost, se zakládá na nějakých věcech, všichni ví, že to patří na úřad vlády, do poslanecké sněmovny, jo, krom teda pana primátora v Havířově, ten se s tím nesotožňuje, ale ostatní... Já s tebou nesouhlasím, protože plno těch lidí vůbec neví, co mají dělat. Oni vůbec neví, jak se chovat prostě v dané situaci, opravdu. Jo, ale já jsem chtěl poukázat na to, jo. Poslali to Střince zpátky tomu starostovi, ať to pošle na úřad vlády. Zase, fajn, občan se dočkal toho, že to ještě někam šlo, ale postup byl špatný. Primátorka to měla vzít a poslat to hejtmanovi, informovat toho hejtmana. Jo, informovala ho nebo ne? To zjišťujeme teď, jo. Jsou dvě možnosti. Buď to dostala informaci někde z vrchu, aby to tak udělala a protáhla ten čas zdržování, že jo, taktika. A nebo prostě neví a to je ještě horší. Jo? No, takže to jsou ty věci, kdy prostě posloucháme, řešíte nesmysly. Ne, my prostě ukazujeme, že jakým způsobem ty úřady prostě jednají. Ukazujeme na ty chyby, chceme, ať se to konečně naučí, ať ti úředníci, ti zastupitelé, ti starostové jednají dle zákona. Jo? Je to i pro starosty, tohle toto, aby si uvědomili tyhle tyto různé paragrafy. Samozřejmě jich je daleko víc, víc možností. Já jsem vypíchnul vlastně jenom pár důležitých, jo, co by nás může nasměřovat nějakým směrem. Jo? Ale je toho daleko víc. Jo? To není jenom pouze... Souhlasím s tebou. My jsme lidem řekli, že by se měli zajímat, protože když se nezajímají, pak to tak dopadá. Já ti moc děkuju, Petře, že jsi našel čas. Ač tu byly komentáře, že neumíš říct jednu kloudnou větu, tak jsou to takové ty dehonestující, vůbec nic bych si z toho nedělal. Já si nad tím smějím. Že by ti mohli zavidět někteří politikové, jakou máš výřečnost. A samozřejmě tady někdo píše, kde to bylo, něco se Schalingradem, tady to je. Jestli dovolíte, budu sdílet manuál na web TV Schalingrad. Samozřejmě můžete, my taky kvůli Renátce končíme teďka, protože v 9 hodin začíná vysílání TV Schalingrad. Tak ať je zbytečně prostě si nalezem do zelí. A já ti děkuju. Nemáš za to. Krásný zbytek večera a děkuju divákům, kteří to s náma vydrželi. Mějte se krásně. Já taky loučím se, mějte se a přeju příjemný večer. Díky moc, Petře. Jo, taky.